Já u dnešního vlogu dneska to bude ten, který vám chci ukázat naše město, kde bydlím. Možná tady bydlíte i vy. Napište dolů do komentářů. Nezapomeňte dát odběr, like a hlavně pište do komentářů. Teď jsem spustila komentáře, takže můžete psát do komentářů. Jak jestli tady bydlíte? Byla bych ráda, jakoby byste to říkali. Takhle, tady bazén, opravuju ho. Hlavně jste něco viděli, ono svítí hodně, docela hodně sluníčko. Takže odběry dávejte, byla bych ráda za to. Takže tak. Je docela průvan, takže to je jedno. A teďko bych vám chtěl ukázat. Teď natáčím a koukněte tady Angry Birds. Kdybyste chtěli nějakou omalovánku, třeba ode mě, tak to, tak řekněte, nebo neřekněte, napište dolů do komentářů, napište dolů do komentářů, kdybyste chtěli takovou omalovánku, jako mám já. Takže ještě jednou, mám tady Angry Birds. Potom tady mám ještě nějaký připravený pro vás. Žádný soutěže, nemám ještě připravený, takže jen tak, to mám tady takhle. Hello Kitty. A ještě potom tady Hello Kitty. Potom mám ještě schovaný nějaké malovánky. Jo, a ještě tady ta kytka. Tady to tak prodají. No, takže tak ten, kdyby to chtěl, tak napište do komentářů, protože tady je úplně novej, strašně novej pilník. Že tady je i číslo, počkejte. Tady je číslo. Jak vidíte, tady je prodej tady. Ještě vám ještě můžete do komentářů psát, kdo bych dolů do komentářů, kdo bych chtěl psát, tak můžete vy ještě tady tu knížku, jestli chcete. Tady taky můžete, ale musíte psát dolů do komentářů, jinak to nezískáte. Takže pište dolů do komentářů, jinak to nezjistíte, jo? Připravím komenty k tomuto videu. A bude to dobrý. Věřte mi. Hej, lidi. Pojďte někam jinam se mnou. Dobrý? Tak jo, dobrý. Pojďte se mnou. Chtěla bych ukázat klíček, který mi dneska přišel. Je to od našeho. A ten vám ukážu v příštím videu. Čau. Mějte hezký den a čus. Čau. A pište do komentářů. Pište do komentářů a napište like. Čau.